Au, to jsme mi píchlo oko. 1,7 km, to se mi líbí. Můžeme? Další kamarád, no tak to chodí krásně. Můžeme? Máme to tady, jo? Můžeme, ano. A kdo začíná? Je vlastně jednička, no. Já to na křivo. No. Je to na křivo. Já? Nestane se mi s tím. Bude z něj pořád normální bali. Mhm. Okej. Okay. Akorát Evo. Jo. Takže čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nelly a vítejte u tohoto videa. A dneska tu máme commentary. Ano. A je to jaký commentary? Je to konkrétně Magmar commentary, už druhý commentary za listopad. Ano. Dnes je konkrétně 21. listopadu. Já osobně nechápu, proč jeli dva měsíce. Jím to asi Abra nějak nevyšlo, že to nějak posunulo, nevím. Že měli nějak naplánované, nevím. No, těžko říct. Nechápu, to nebude. Od kdy máme tento commentary, Ondrášku? Tak, jak už jsme říkali, je to dneska, 21. od 11. do 5. Takhle ano, přesně tak. A teď si řekneme takové ty základní bonusy, takže třeba zvýšený spawn magmarů. Ano, poté hlavní, co byste měli slyšet, tak je čtvrtinový distance na vajíčka. Ano, a taky 3-hodinové innocence jako každý community day. Ano. Tak, rovnou se vrhneme na featurey. Featurey. Tak, máme tu klasicky zase box, opět já osobně bych ho nekupoval, máme v něm furt to samý, pokud se nemýlím. Mm-hmm. To se vážně za 12,80 pokud velmi vyplatí, hele. Přesně tak. Taky zde máme omezenou časem od 11 do 5 normální time research Pokémonech, jednostránkovou, máte právě ten obrazovce. Ano. Poté opět tradiční fotobomba, pětkrát můžete až vyfotit nějakého Pokémona, mm-hmm. Bude tam Magmar jako překvapit. Už tak tady máte foto, jo. No, myslím, že bude chtít to dělat. Jo, to udělám. Dále zda máme exclusive move. Ano. To exclusive move jako běžný, že máte vždycky nějaký speciální toho typu toho Pokémona. Jo. Tento měsíc je to prostě úplně wow. Protože... What the fuck? Ještě jednak tento mu jakože útok můžete získat během community day, když evolvujete Magmara na Magmortara, myslím, že se tak jmenuje, a ještě hodinu po community day, takže do 6 můžete dělat evolvy, ale od 11. Ano. A tento útok se jmenuje Thunderbolt, což je elektrický útok. A u elektra vlastně měl ohnivý, nevím, proč je to tak jako prohozené, ale asi něco speciálního. Aby ty exuzivy byly kvůli asi jo. A s tím, že během komentary budeme v 2 kilometrových vajíčkách opět nalézat Magbyho. S tím, že já se opravím ještě, já jsem ve videu říkal, že jsem toho Elekida asi z vajíca nedostanu, protože jsem nedal líhnout vajíco, ovšem jsem zjistil, že jsem dal líhnout vajíco, protože se mi ode mě prostě... Jo, když si během komentary protočíte ty pokestopy a padnou vám ty 2 kilometrovky, tak toho Elekida anebo Magbyho můžete vylíhnout klidně i rok potom. Ano, já jsem opravdu říkal, že jsem jako nelíhnul nic, což se opravím, protože jsem líhl a v pondělí jsem vylíhl Elekid. Mhm, taky jsem mi teďka včera líhl nový, A co tam máme dále? Dále, zde máme tiket, opět za asi 20 korun, s speciální researchí se jménem No Match for Magmar. Oh. Jo, a tento tiket stojí, jak jsem říkal, už 20 to. Tady máte když tak úkoly, jaké tam jsou. 20 to. 20 korun, jak to stojí asi, já nevím. Asi 1 euro. Zahraje si někdo paranormiku? Teď ne, sorry, Ondrášku. Tak, a dále zde máme, Ondrášku, co? Úplně poslední věc? Jako poslední, už jsme si to říkali, ale neříkali. A jako poslední tu máme opět, to je taková klasika, shiny. Takže je to Magby, Magmar a Magmortar. S tím, že teda nejhezčí je asi ten Magby. On je takový světlej, ten se mohli získat do teďka, i toho Magmara jste mohli získat. Je jako je růžový. A ten Magby, jako ta barvička vypadá jako tak jako... Je to takový rostlý hlučký, ale jo. Ještě jak je to ten Magby úplně, jo. Mm-hmm. Mě se ta růžová moc nelíbí, no, ten Magmara. No a za 3 minuty nám začíná komentary, takže... Ano. My tu posedíme chvilku. Ano, my tu chvilku posedíme, něco málo pochytáme, protože Ondra jede tu svoji challenge, což video budete mít někdy... V lednu. Jo, někdy v lednu. Ano. Jo, protože mu to končí 30. Myslím, že v lednu, někdy v půlce ledna očekávajte prostě video. Jdeme tomu, no, nějak tak. Ano, tak my se s vámi prozatím loučíme. Ano. Čau. OK, my jsme si před chvilkou právě oba chytli svoje první shiny, když teď máte jakože na obrazovce videa. Tak se sem.
teďka tady ještě pochytáme, proklikáme, vím, že tady je hrozně moc, tady je brutální spawn. Ano. A my jsme nabaleni doslova jak na Eliášku More někam, tady bunda tepla, mikina, rukavice, čepice, šatek. Si myslím si, jaký je spawn tady teďka, až tady bude ta kašna možná potom. Jo, dali jsme pár návrhů na pokestopy. Tady bude nový budovací místo. Jestli tady bude ta kašna, no, tak jo. Jsme právě před pár dny dělali nové pokestopy právě tady, tak... Tak uvidíme, jestli to vyjde. Přesně tak. Takže my si uvidíme další shiny, nebo u nějakého kecání. Okej, máme. Dala se na hodiny, kolik je hodin. 11.53? Jo. Jo. Pěkně. A tady je pan Ondra, si právě chytá shiny. Ono chytí, jo? Už můžeš, ne. Budete to mít jenom takhle, no. Tenhle jsem zábil. Já tady bojuju rakety, no už jsem skončila. Excellent. První míček, tak se máš brát. Kolik je? Ukaž nám do videa, kolik je. No, dá se to. Mu to berete blanč obličej za kamera. No a my jdeme chytat dále, pak se vám ozveme někdy. Ok, já už tu mám taky teda druhého shiny. Je 12.13, takže po 4 hodině od Ondry, přibližně, zhruba, jo. Tak mám druhého shiny už taky. Ok, a my jdeme dál. Ok, je 12.55. Já jdem po chlopu teďka. A já jsem si právě před chvíli chytla dva shiny, takže tady máte tady menší zrychlené video. Co? Píš na moje brýle. Co s tím? Teďka tady ještě chytám, byli jsme teda na pětkovém raidu na Terrakiona. Myslím, že to je Terrakion. Terrakion. Ondro. Jo. No? Chceš si taky povídat s ním na chvilku? Já nemám o čem, co ti kolika řekla. Nevím, něco řekni. Mám tři šajny nebo kolik. Jo, tři, no, že víc než na Magmara, no, tak, že víc než Alektabaze. Aha, zpe se mi nákrčník do pusy, chytám právě 14.92, nemám žádné pineupky, zatím se mi docela líbí ten kontry. O, je to fajn, také počasí, dokud není nějak extra zima. 10 z 10. Shiny. To je Kondra má právě shiny. Můžeš ukázat do videa? Prosím, to je shiny. Jo, počkej, bych to měl oddalit. Shiny, prosím pěkně. Ano. Takže Kondra už má taky 4. Ano. Já mám taky 4. Excellent. Na konci videa se uděláme evolvy. Vzal bych ráda za nějakého dobrého magmaru. 24, a shiny. Je fajn, že jak je to období té korony, tak moc lidí takhle se necoura už po venku. My jako po dvou můžeme. Jsme tak jako v přírodě, dá se říct. Už tady všude jsou stromy. No však. Dneska už jsem měl 150 tisíc. Tak se podíváme, kolik ho máme. 24% bez dva. Možná už jsem to jednou řekla, ale nevadí. Oh, tak tenhle půjde určitě na evolv. Kolik? Čekej, to máš 28, 29, 30, 27, 80. Asi 87, jo. Zhruba. Jo, když nepočítám nějaký ty procenta méně víc, to se vždycky ztratí. 12.09. Chceš ještě něco divákům povědět? Chcem tam vidět? Jo. Jsem tam vidět? Já už se připravuje na to, co řekne a prý. Asi nic. Brýno. To byl záměr. Já jsem si teda ten tiket kupovala, jak jsme o něm mluvili na začátku. Mare, oddal se. Ne, přibliž, říkám oddal. Nele právě vydala video. Jo, je jedna hodina, no jsem právě vydala video, hej. Se můžete jako podívat, jo. Vidíte to. Právě vydala video, ale vidíte to asi v pondělí zhruba.
takže můžete si podívat. Jo, okej. Tady v kartě. Yes, yes. Máme to právě v kartě. Tím, že zítra v 6 u mě, takže tady máte taky v kartě. To ve středu. Co jako? A dneska ve 3 hodiny taky vychází, pro vás už vyšlo video z Electabuzz Community Day, takže můžete jít utíkat kouknout. A jo. My jdeme do chytat. Pak se na chvilku neuvidíme s Ondrou. A pak se zase uvidíme. Hey. Tak zatím čauko. Čau. Ještě jednou. Čau čau. Že se tam stejně nechám. Ok, ještě předtím, než Ondra odejde, tak Shiny, takže má 5? 5. A já mám 6. Což tady prvně mám ten záběr, no. Jsem to chtěla říct samostatně, ale máte teď záběr, jak jsem si chytala Shiny. Taky jsem si chytla normálního 98, takže kde jsou? Já ti zatím, jak budu doma napisat na vždycky záběry. Jo, jo. Každou chvíli mám 0, Daily Free Box, ten přesně potřebuji, hele. Nebo mám, ano, mají to. Že tam toho je. Pojďme. Jako vážně spadli můj. Ne, nespadli. Není Shiny. Ještě druhé, počkej. Ještě Ajvíčko. Ajvíčko. Jsi právě chytla. No, dá se to. Dá se to? Jsem si právě koupila box s 30 ultrabolama. 3. 1, 2, 3. 2, 3. Tak a není Shiny, ještě Ajvíčko. Ajvíčko, Ajví. Bacha, no to s mou rukami, co má to zábava, no. Kolik? Blbé, 2 srdíčka asi. Oj, 2 srdíčka. A taky se mi právě vylihuje, jaká náhoda. Je, další jsem dostal. A není Shiny, tak nic, no. Skočím pro to, či to druhý. Pokud se mi to s těma rukovicama povede, podívám se i na Ivíčko. A 91, to se dá. Tak já dávám líhnout další vajco. Jakože kdybych neměla dobrého magmara, normálního, tak evovu magmiho, že ještě. My se neuvidíme hodinu a půl. Jo, říkal, že se neuvidíme hodinu a půl. Ahoj, Andro. Ahoj. Okej. Okay. My jsme tady společně s Androu. My jsme tady s Ondrou. No, ahoj. A rozhodli jsme se, protože tohle video už je asi v nějaké 12. minutě, že my teďka půjdeme normálně chytat a uvidíme se až na konci, kdy vám řekneme celý počet shiny a uděláme i evolvy. Že už se nebudeme hlásit během toho, co chytneme nějaké shiny. Mm-hmm. Stav je, že já mám 6 a Ondra má 5. Ne, já mám vlastně 7. Teď tady máte záběr, jak jsem si doma chytala jednoho shiny. No, já jsem stále bez nových přírůstku. Protože jsem prostě nakliklila. No, hlavy pod okny, nebo na okny tady. No, prostě uvidíme se u Elvobu. On je vlastně záběr na mě, že na tobě bude Elvob. Bude tady budu ten hlavní kicat to teď. Ok, takže ty nějak jako řekni, ahoj, já jsem Jirka a jsme tady. A pak jakože ahojky. Já jsem tady Ondra a jdu ti říct, jako, ty už točíš. Je nějaký ok, my už jsme tady. Už dochytáno je 17:10. Už nás skončil komentary a já jsem teďka dělal evolvy. Co mě invitujíš? Si s váma popovídá a potom se probudíme. Všichni invitujou na raid. Kdyby taky. Ok, takže, prosím pěkně. Takže dámy a pánové, vás nemám kam už posunout. Okay, takže. To nás čeká a nemine. Že to opravdu máme třeba. Na kvartar. Do CPčko. OK, takže co nás čeká a nemine. Už 2. prosince k nám zavítá 6. generace. Bude to prvních, no nějak ne, nevím jestli prvních, ale prostě nějakých 6 Pokémonů. Chespin, Fennekin, Froakie, Banelby, Fletchling a Litleo. Dobře. OK. S
tím, že se budou do 8. prosince tady po dobu jednoho týdne spawnovat více ve Wildu, ne Wildu. A tak. Takže jdeme dál. Potom nám přijde nejspíš na začátku příštího roku level 50, s tím, že už teďka se to testuje v Austrálii. Ano. A určitě si říkáte, super, budem chytat do 106, nějak to využijem. XPčka, pohodě. No, že XPčka vám budou v tomto případě v podstatě k ničemu, protože poněvadž se bude level upovat pomocí úkolu. Ano, pomocí úkolu doopravdy je to tak. A tady dokonce čtu, že od prosince budeme dostávat víc XPček prakticky za všechno. A do konce roku 2020 máme dočasný bonus na 2x catch XP. Něco tě rušit, ale už mám obovo hotové. No vidíš. Dobře. OK, takže. Já si tady udělám pavrapy trošku za 128 candy. No, to bude 2200, že? Takže si to vyplatí. Tak to už můžu říkat, no. No, halo, můžeš povídat. No, ale kde to vezmu? No tak... To víš, ne? Co říkal už? Co? Já nevím, jak to je s těma dalšíma dobýma. Tak udělám první a vládí to vyskrýnu a pošlu na mysl. Nom. Nom. Jak on teda další úkoly. A teď se podíváme. Evolvy. A teď se podíváme na to, co je ještě nového. Máme zde 4 roční období. A bude to vlastně tak, že... přichází prostě roční období, jo. Každá season bude mít vlastní spawny. Trošku si podle životem to říkám. Podle těch ročních období budou ty spawny a taky vajca a raidy. Takže i mega raidy se budou spawnovat jakoby vedle těch ročních období. No, bude se to tam měnit podle jaro, léto, podzim, zima. Budou to neustále vylepšovat a rozšiřovat, takže to neskončí vlastně tím, že to přidají a bude to jako furt na jednu tu, ale vždycky to můžou vylepšit až na tohle z toho, že bude to s námi už na pořád a to jako budou to fakt vylepšovat. No. Pak PvP seasons budou trvat 3 měsíce a bude to mít 24 ranků a poslední 4 budou nějaké master a grand master tiery, takže wow. A první season začíná až 1. prosince. Pak tady máme Go Bind 3 Friendship Event. Ten je od 18. do 30. listopadu, takže ještě 9 dní dneska a probíhá taky během toho, co i to video vyšlo. A rychleji získáváte srdíčka na Friendship, takže nějak přibližně o půlku to je snížené. A tak boost s kámošema. Denně můžeš otevřít víc dárků, myslím, že 40 se nepletu. Nebo to musí, že možná bych se asi 50, nevím. A více jakoby zkušeností z raidu. A to je k eventům asi všecko. Mhm, myslím, že tady dělám už takové zbytečné evolvy prostě. Mm-hmm. Ať tam toho bylo co nejvíc. A já vám tady teďka ještě popovídám něco o tom, o čem vám tady povídáme prakticky už druhé video. No, první. První video. No a já vlastně, takže vy teďka vlastně vám teďka představím něco. Nějaký můj projekt. Ale zároveň se týká i vás, protože pokud chcete získat, pokud máte level 40, tak 31. prosince na přelomu toho dne a 1. ledna, tak byste měli získat medaily. Není to jakoby na Silvestr? No ano, na Silvestr. 31. prosince. Ale to... že musíte toho 40. levelu dosáhnout, platí jenom do 31. prosince asi do 12. nebo 11.59, ne? Ano. Tak jako logicky, že pak už máš ten další den. No, že prostě musíte do konce tohoto roku prostě dosáhnout level 40 a získáte. Jak to říkáte? Gyarados head. Ne. Získáte odznak. Jo. A research, kde medaily a research, že si budete moct získat Gyarados head. Yes, tady máte když tak obrázek, to je Gyarados head. Přibližně nějaký zhruba, jak to bude vypadat. Ano. S tím, že já jsem si teď řekl, že to hecnu.
A že to pokusím. 35, jo. Neřekl bych měl 38, ale z 35. Ano, 35, což znamená, že musím každý den dát 300 000 XP. Už jsem za 3 dny dělal 1 000 000, takže si myslím, že to nebude takový problém. No. Ale prostě tak, no. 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 My se s vámi pro toto video loučíme. Zapomeňte dát odběr, like, zazdílet ho někým kamarádům. Jak jsem řekl Minecraftu, mamce tačkovi. Minecraftu kdy? Jsem to asi nesledovala celé? No, Minecraftu, když jsem stáhl brák. Aha, to už nevím, jsem tak si podíváš krásně večer dneska. Jo, nemůžu, zapomeňte na náš Instagram. Ano. Jsme tam pouštět první reels. A Discord server, kde se to teď rozjíždí, ty chaty normálně, tam jdeme. Yes. Lilip. Jo. A my se uvidíme u dalšího videa, což bude nejspíš Paranormika. Mm-hmm. Takže se mějte krásně. A ohledně Pokémonho téma se uvidíme v další komunity. Mějte se krásně a čau! To nedošlo.